Because I could not stop for death. He kindly stopped for me. The carriage held, but just ourselves and immortality. We paused before a house that seemed a swelling. Hlavní hrdinku Laru Croft asi nemusíme představovat. Dobrodružství neohrožené archeoložky, proslulé svými bujnými tvary, v 90. letech uchvátila miliony hráčů po celém světě. Je proto s podivem, že tato slavná série zvládla během jedné dekády vystoupat na samotný vrchol a upadnout téměř do zapomnění. Studio Crystal Dynamics ale po několika letech tento poklad videoherní zábavy oprášilo a stvořilo novou Laru Croft. Drsnější, realističtější a filmovější. A i přesto, že jí noví tvůrci, řekněme, ubrali na ženských tvarech, opět si ji zamilovali jak pamětníci, tak i noví hráči. Díky tomu hned o 2 roky později vzniklo pokračování Rise of the Tomb Raider. Of many catastrophes you're doing. Shadow of the Tomb Raider se odehrává přibližně rok po konci předchozího dílu. Lara při pátrání po starobylém artefaktu omylem odstartuje globální apokalypsu a jen ona to dokáže zase zvrátit. Situaci jí budou stěžovat vlastní výčitky svědomí, ale především i zločinecká organizace Trinity, s níž má nevyřízené účty. Příběh rozhodně není špatný, bohužel se ale ubírá poměrně předvídatelnou cestou. Obsahuje spoustu skvělých momentů, jako celek ovšem nedokáže úplně pohltit. Vše naštěstí vyvažuje parádní atmosféra a také hratelnost. That's quite a leap, don't you think? You really want to know what I think? I think we should round up all these little rats and drown them. Every one of them. Especially you, Mill. Ve hře se podíváme přímo do nitra peruánských džunglí. Ty nejsou nijak přívětivým místem sami o sobě. Když se ovšem ještě začnou hemžit ozbrojenými jednotkami organizace Trinity, Lara se bude muset o své přežití opravdu zasloužit. Do konfrontací s nepřáteli se můžete pustit 2 způsoby. Hezky potichu ze zálohy je odstraňovat jednom po druhém, nebo prostě popadnout cokoliv s velkou kadencí a spolehnout se na přesnou mušku. Stealth přístup nabízí efektní, ale i poměrně brutální útoky ze zálohy, kdy Lara pomocí svého ostrého nože ukáže, že se s nikým nepáře a všechny rychle rozpáře. Prim opět hraje spolehlivý luk, který často využijete i při překonávání environmentálních překážek či řešení puzzlů. Zbytek vašeho arzenálu pak tvoří poměrně klasická sestava palných zbraní, které můžete ještě upgradeovat pomocí materiálů nalezených v džungli. Série Tomb Raider byla vždy o prozkoumávání starobylých, polorozpadlých hrobek a ani v Shadow of the Tomb Raider tomu není jinak. Chrámů, kobek a jiných pozůstatků dávných civilizací si užijete opravdu do syta a na šplhání, slaňování a adrenalinové přeskakování nad propastmi narazíte opravdu na každém kroku. Ovládání vám přejde do krve velmi rychle, jen je škoda, že je občas poměrně nepřesné. Mapa je obsypána slušnou řádkou aktivit, ať už se jedná o hledání pokladů, lov zvěře či vedlejší úkoly, jež vám zadávají místní obyvatelé. Yes, it's nice to meet you. Well, me. I'm Yamil. I po skončení hlavního příběhu tedy budete mít co na práci a pokud si budete chtít Shadow of the Tomb Raider splnit na 100%, zabere vám to pěkných pár desítek hodin. Grafika je prostě parádní.
Ať už procházíte sluncem zalitou džunglí plnou zvířat, kde skrz koruny stromů tu a tam pronikne paprsek světla, nebo se plížíte starou zaprášenou kryptou plnou ohnilých kostí. Míra detailů vás prostě musí ohromit. Potěší i zvuková stránka hry, především dabing jednotlivých postav, přemožné přírodní ruchy a zvuky padajícího kamení, bortících se hrobek nebo samotných zbraní. Shadow of the Tomb Raider je výborná akční adventura, u které předvídatelný příběh vyvažuje především zábavná hratelnost a povedená audiovizuální stránka. Škoda jen, že už v pořadí třetí díl této série neprošel nějakou významnější evolucí. I tak se ale Lara Croft za svou poslední výpravu nemusí ani v nejmenším stydět. Shadow of the Tomb Raider od nás získal v recenzi 79%.